Mně se váš pořad líbí. Sleduju ho, i když moc na televizi nekoukám, tak ten pořad se mi líbí a vždycky jsem si říkala, když jsem ho sledovala, jak by mi bylo, kdybych tady seděla na tom křesle. Tak a co bych dělala, kdybych dostala jednou pozvání a dostala jsem, tak jsem tady a je to pro mě nová zkušenost. Já se přiznám, že nemám vůbec tušení. Těch témat je hodně a já se zabývám psychoterapií, zpěvem, učila jsem, vůbec netuším. Pak přemýšlela jsem, jestli je stejně nervózní, nebo už to bere jako rutinu. Na jedné straně se těším a na druhé straně jsem nervózní a moje babička by řekla asi, že se cítí jako nahý v trních.